Líbí se ženám vysportovaná postava? Ano, ale... Takže do začátku mi dejte like, sdílejte tohle video, podělte se v komentářích, jestli si myslíte i vy, že ženám se líbí vysportovaná postava. Zajímá mě váš názor, ale jdeme na to. Takže jsem David z Akademie Flirtu, koučování se věnuji neuvěřitelných 10 let, ale v minulosti to tak nebývalo. Zkrátka jsem nebyl sebevědomý, neuměl jsem na sobě pracovat, neměl jsem se posouvat ve všech oblastech života a hlavně u žen. Ale to se postupem času změnilo a může se to změnit i u tebe. Takže chlapi, myslíte si, že se ženám líbí vysportovaná postava? Ano, ale je tam jedno velké ale. Většinou se to líbí mladým holkám, anebo se to líbí ženám, který na sobě také pracují, který dělají modeling, který dělají fotomodeling, které jsou třeba i nějaké moderátorky a tak dále a tak dále. Většinou se to líbí ženám, který si dávají záležet na své postavě taky. Co se týká normálních žen, tak se to líbí tak řekněme z 50%. Protože ne každá žena je sebevědomá. Ať se nám to líbí nebo ne, ne každá žena je sebevědomá a v momentě, kdy vy jste vysportovaní, tak se vás žena může zaleknout, může si o vás myslet, že jste nějaký narcis, že si dáváte záležet na extrémně přísné dietě, životním stylu a že neznáte nic jiného než třeba posilování nebo cvičení. Ale tak by to být nemělo. Vaše cvičení, váš životní styl by měl jít jenom s vaším životem. Měli byste to na tom stavět, ale neměl by to být základní pilíř. Měli byste cvičit pro sebe, abyste se cítili dobře, abyste dobře pro sebe vypadali. A co se týká žen, tak se to líbí opravdu jen některé ženě a některé se toho můžou zaleknout, protože si nebudou vedle vás připadat extrémně atraktivní, nebudou si připadat, že zkrátka vám mají co nabídnout. Takže si uvědomte, že některým ženám se to líbí, většinou mladým holkám a zároveň se to líbí ženám, který na sobě pracují. Takže otázka, jestli cvičit nebo ne, je zcela na vás. Ale já jsem proto, abychom cvičili. Ale aby to nebylo jenom střed vesmíru, aby jsme nežili jenom pro cvičení. Aby jsme měli rozmanitost v našem životě a makali na všech oblastech života. Jak na cvičení, tak kariéře, mezilidských vztazích, cestování, vzdělávání a tak dále a tak dále. A uvidíte, že když budete cvičit na pohodu a nebudeme to zbytečně hrotit, aby jsme měli 100% skvělou postavu, tak uvidíte, že ženám se to většinou líbit bude. Ale musíte počítat i s tím, že najdete na ženy, kterým se to nelíbí. Tak já doufám, že jsem vám to teď vysvětlil a také si nezapomeň vyzvednout svůj dárek, protože se Vánoce blíží. Nechávám ti ho tady, ale není to pro každýho. Jako pro každýho není vysportovaná postava, tak to, co vám nabízím za dárek, není pro každýho. Je to jenom pro chlapy, co chtějí změnu ve svém životě. Takže tam dejte like, sdílejte video, podělte se v komentářích, jestli si myslíte vy, že se ženám líbí vysportovaná postava a já se na vás těším u dalšího videa. Čau!